Tak je to zase tady, dámy a pánové. Po roce jsme se zase dočkali Vánoc a to samozřejmě znamená, že vás nemine nějaká ta nadílka i tady na mém kanále. Připravili jsme si pro vás společně se zbytkem party 5 videí, jedno na každou druhou hodinu, počínaje od 10 dopoledne až do 6 do večera. Začneme Counter-Strikem, ale na zbytek si hold budete muset počkat a budete se muset nechat překvapit. Provedl jsem taky pár úprav v seznamech videí, takový vánoční úklid by se dalo říct, s tím, že teď by měly být o něco přehlednější. Spousta starších videí totiž dost přesně nereprezentuje, řekněme, kvalitu a obsah těch novějších a proto jsem pro ně vytvořil teda jejich vlastní, samostatný, osobní seznamy videí. Jeden je teda pro moje singleplayer let's play, kde jsem jenom já, a jeden taky pro co-op a multiplayer věci s partou. Nemusíte se teda strachovat, pokud mezi playlistama neuvidíte vaši nejoblíbenější sérii, nejspíš se jenom přesunula právě do jednoho z těchhlech dvou novějších. Takže nestrachujte, že jsem nějaký videa smazal, k nic takovýmu nedošlo. No, takže takhle, to bude ode mě prozatím všechno a nezbývá teda, než vám všem popřát samozřejmě krásné svátky a všechno nejlepší do nového roku. Uslyšíme se u nějakého dalšího videa, ale hlavně si užijte tenhle výjimečný, speciální, jedinečný den. Zatím se mějte pěkně. Čau, čau.